Ona mi manželka přišla na dvě baby, jo. Že musím přefiknout všecko, co se hýbe. Důvod, proč sem přicházím, je takového choulostivějšího rázu. Terapie pro sexuálně závislé, kde má každý člen skupiny odlišný problém, ale vzájemně si snaží poradit a své problémy vyřešit. Já si ji představuju hned nahou. To je snad normálka, ne? Každý z účastníků terapie má větší nebo menší tajemství, které postupně vyplývá na povrch. A tak dokresluje děvou zápletku. Co třeba Cyril? Mám pocit, že po těch dívkách začínám i fyzicky toužit. Chválím vás, že jste to přišel řešit už v zárodku. Jo. Co se takhle potkat a zkusit, jestli si nebudeme vonět. Ačkoliv se jedná o klasickou romantickou komedii, protože nic jiného se v Čechách snad již netočí, jsem byl příjemně překvapen. Každá ze zápletek byla poutavá a vlastně celý film je opravdu povedený. Zábavu, ale jsme tady pracovně. Pro nás chlapi není v pořádku říct jednou ano a od té doby smět brousit jenom manželku, to je proti přírodě. Dědo, co je to brousit? Film vám mohu doporučit. Opravdu příjemně mě překvapil svou poutavostí a promyšleností zápletky. Kdo spálil? Obsah konverzace nebudu komentovat. Prý se málo nárůživa. Cože? Radši se neptám, co si tam fotíte. Film si můžete pustit na Netflixu a celý vám zabere 91 minut. Víš, jak ti tvoje prdelka poděkuje? Už vidím ten plagát. Vymítačka štrejchu. A to je vše. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte odběr, komentář, případně like a brzy na viděnou u dalšího dílu.